Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Majnautiky 2. Čau čau. Tak a pro ty z vás, co neviděli předchozí díl, odkaz na ní máte tady nahoře na obrazovce, můžete na to kliknout a pak se vrátit zase sem k tomuto dílu, aby jsme mohli pokračovat. Já jsem, vážní přátelé, mezi tímto a předchozím dílem streamoval a byli jsme na spoustě výprav a našli jsme toho spoustu, včetně nějakých loot crate, který jsme převážně našli v dungeonech, ty jsem vám streamoval minule, kdybyste chtěli vidět, jak to vypadá v dungeonu a jaká je to srandička, tak mrkněte na záznam ze streamu, najdete ho u mě na kanále. No a dneska jsem tady pro vás natáčel video a pak jsem zjistil, že ho zase nenatáčím. Super, no. Udělal jsem tady trošku progres, omlouvám se za to, že vám to neukážu, ale vysvětlím a aspoň toho stihneme dneska víc. Začal jsem dělat tady questy. Dodělali jsme tuhle sérii questů, dodělal jsem tenhle ten trail mix a sice to tady vypadá velice složitě, ale my jsme na streamu byli nahoře na těch ostrůvkách, co tam jsou, a u toho, kde je vesnice, je tráva na zemi. Na to stačí bone mealem a máme z toho semínka, takže tam stačí úplně normální vítový semínka, který najdete kdekoliv, tam dát cukr, jednoduchý, a tady jsem dal jabko z našeho stromu a ten trail mix jsme sehnali, takže tohle to jsme splnili. No a potom jsem začal tuhle sérii questů, chtěl to tady po nás coke breaky, aby jsme mohli udělat kreozit oil. Ten kreozit oil se nám bude hodit na spoustu věcí, včetně treated sticku, který třeba potřebujeme na lepší batůžek, na lepší proskoumávání a tak dále, ale i na další nějaký progres. Takže tak. Tyhle ty coke breaky se ale dělají docela složitě, takže jsem scháněl docela dost dlouho clay. Naštěstí ten už teda máme. Ale je tady jednodušší způsob, jak získat ten kreozit oil, a to tady v tomhle questu charcoal clump. Tenhle ten clump se dělá z 5 charcoalů, já jsem si tady takhle nechal vypékat. A když si tady vezmu teda tenhle ten clump, jošošmarja, a vezmu si kyblík vody, dám to kamkoliv, někam to je jedno, a do toho hodím ten charcoal clump. Tak se to předělá právě na ten kreozit oil. A zjistil jsem, že je to docela dobrý způsob, jak tenhle ten kreozit oil získávat, vzhledem k tomu, že tady můžeme téměř nekonečně farmit ty stromy, protože je tady ten způsob, jak je nechávat vyrůst rychlejc a zároveň kopat a rovnou zasazovat pomocí shiftu. Takže super. Takže, vážení přátelé, to proběhlo. Mimochodem za ten quest, když jsme si udělali tady dva charcoal clumpy, tak jsme dostali speciální krumpáč, Dimple of Venus. No. Každopádně, tenhle ten krumpáč je speciální tím, že má na sobě magnet trojku a když ho takhle držím v ruce a je tady nějaký item, tak nám skočí do inventáře, takže je to vlastně magnet. A funguje to dokonce, i když ten předmět máme takhle v druhé ruce, takže pokud byste chtěli třeba na průzkum do moří a oceánu, tak tohle se docela dobře hodí. Takže tak. No a pak jsem tady. Jo, dokončil tyhle ty coke breaky. Dostali jsme za to brown toolbox. S tím se teda popravdě ještě moc nevyznám. Dá se tady do toho dávat prej hodně velký množství 8 různých bloků. Asi. Myslím si, že by to bylo dobrý. Že by to bylo dobrý třeba na těžební materiály, jakože stone, dirt a tak dále a tak dále. A vy to tam takhle dáte, položíte to. A myslím si, že je tady na to i nějaký jakože klávesová zkratka, kterou můžete tenhle ten batůžek otevřít. Takže šikovná věcička, ale musím se to ještě naučit používat, když tak mi můžete poradit do komentářů. Tak jsme je teda dostali. No a já jsem si tady potom ty kokbrky položil. Jdete to takhle prakticky takhle 3x3 krát 3 kostku a potom na to stačí kliknout tímhle tím Engineer s hammerem. Ten se dělá jednoduše pomocí tyček, ironu a stringu. Nic složitýho, už jsme to měli v X sérii, takže tohle to už známe. Každopádně s tím kladívkem na to potom stačí kliknout pravým tlačítkem. No a máme z toho coke oven, která, když tam dáte nějaký charcoal, tak se z toho dělá tenhle ten coal coke a dokonce ten kreozit oil, takže to je ten hlavní způsob, jak se dá ten kreozit oil získávat. Ale jak říkám, ten charcoal clump je docela šikovná věc. A zároveň prej tam píšou, nebo píšou u toho, že je to i docela dost dobrý zdroj paliva.
Takže tak. Takže jakože hoří to. Dobře. Tak. No a co ještě jsme stihli udělat? No akorát se nám tady splnil ještě teda quest za ten Creosote Oil, protože ten jsme získali. A za to jsme dostali Mechanical Drill, který bude do Createu. Cool. No a tady máme teďko potom ještě 64 treated wood planks. A někde tady jsem si uvědomil, že nenatáčím, takže jsem udělal tyhle ty treated wood planky, které se dělají... Následovně, prostě vezmete kýbl toho Creosote Oilu a obalíte ho nějakým dřevem. Takže to bylo akorát časově náročnější, já jsem si tady musel farmit a sbírat... Pečené kuře. Musel jsem sbírat tady různý materiály, dřevo a tak dále, předělávat ten Creosote Oil. Bylo to troška běhání, ale už jsme jich udělali 64. Takže už jsem tak nějak dohnal to, co jsem udělal za celý ten díl, který jsem točil, ale netočil. Takže tak, no a my můžeme vlastně pokračovat. Teď jsme si v krátkosti vysvětlovali, co se dělo. Tady máme Crushed Brass. Můžeme to získat s kombinováním crushed copru a zinku z našeho sluisu. A než budeme mít lepší metody. Takže my budeme potřebovat brás a můžeme ho získat teda, pokud tomu dobře rozumím. Tady z toho. Crushed copper ore. Ano, a zinek. A když to dám dohromady nějak... Možná. Počkat. Tak se kouknu, jak se dělá tohleto. Jo takhle, dva kopry a jeden zinek. A dostaneme za to crushed brass. Dobře, to je docela dobrý způsob, protože ten brass budeme potřebovat na ten crate, pokud se nepletu. Takže tak. No a tady máme quest na Engineer's Goggles. To jsou z crateu. Jo, to jsou brýle, kterýma potom uvidíme ten točivý moment a další takový ty důležitý věci. A tady na to právě potřebujeme ten brass sheet, který se, jo, dobrý, dá dělat kladívkem, takže je to v pohodě. Ale brass ingot, klasika, budeme potřebovat pomocí crushed brassu. Takže, pojďme si teda tady udělat ještě jeden ten crushed brass, protože předpokládám, že... věci, slova, používat, mluvit. Tak, kolik na to budeme potřebovat? No, možná jenom 4, ale to je jedno. Prostě si tady necháme vypéct brás, ono se nám to bude hodit. A mrkneme se mezi tím, co dalšího budeme potřebovat na ty brýle. Já si je tady uložím. Budeme na to potřebovat sklo, takže si necháme vypéct nějaký písek. Jestli tady nějaký písek máme. Tak, a třeba takhle sem. Tak, a tak. A potom budeme potřebovat ještě co? Tenhle ten bolt of linen cloth. Dobře. Je to? Jo, takhle. Vy si to můžeme totiž dát na nějakou přilbu. Aha, to je dobrý. Ale já mám takový pocit, že tyhle ty brejle šly dát někam do baublu. Ale myslím si, že tohle je taky dobrý způsob, že kdybychom tam v tom modpiku neměli ty baubles, tak to uděláme takhle. Tak, ale tohle se dělá z linen threadu a ten se dělá ze stringů a těhle těch treated sticků. Super, takže... Pojďme udělat nějaký ty treated sticky. Budeme toho potřebovat víc. Takže třeba tak. A pojďme získat nebo sebrat tady nějaký stringy, jestli tady nějaký máme. Já teda popravdě tady žádný teďko u sebe nevidím. A obávám se trošku, jestli tady nějaký máme. A tady máme 16, tak to by mohlo být v pohodě. Tady máme 4. Dobrý, tak jo. Tak pojďme udělat nějaký ty linen thready. Tak. A kolik? 3? Jo. Aha, dobře, tak, děkuji. Tak, a teďko uděláme toto, krásný. No a teďko, jestli se nám tady vypeklo toto a toto, tak už prakticky stačí jenom tohle dát sem, 1, 2, 3, 4. Tak, a tady dát framed glass, to musí být. Aha, aluminium nugetky. Dobře, no, to nemůže být tak jednoduchý, jak jsme si mysleli, ale dobře, aluminium, máme tady aluminium, hliníček nějaký. Se osílal do umpolce, předpokládám, ale kdybychom našli aluminiový ingot, jakože jsme ho podle mě už někdy našli, tak bychom možná to z toho mohli rozkraftit. Já se tady v rychlosti podívám, jestli tady nějaký alu máme, alubaly. Já jsem podle mě zase slepý a neuvidím to. Aluminium z Invar, Ježíš Maria. Zrovna podle mě to aluminium. Ale já vím, že jsem ho tady. Tady ho máme. Já vím, že jsem ho tady někde měl. Tak pojďme ho zkusit rozcraftit na nugetky a tohle by nám mělo stačit bohatě. Takže tak.
Tak, super. Tak, no a máme brýle, vážní přátelé, čili další quest splněn, dneska jedeme jako šoup, a no a tady na hlavu, někam, hello, tady, výborně, takže teď tady máme ten slot a měli bychom vidět ty dodateční informace u toho kreatu. Super, dobrý. No a dostaneme za to další hubký fragment, takže si potom budeme moct zase rozšířit naší základnu. Nevím, kolik jich tady máme. Tady máme jeden, tady máme druhý, tak až budeme mít ještě jeden, tak si můžeme potom zase přidat nějakou část základny. Nice, skvělý. No a pojďme ještě udělat toto. Andezit Eloy se tady dělá z andezitu a ironu, tak to není takovej problém, protože andezit tady máme a irony taktéž. A budeme ho potřebovat, pokud znám dobře create, což trošku ho znám, tak ho budeme potřebovat opravdu hodně. Takže další quest splněný, máme další hubký fragment, no tak to bylo rychlý, dobrý, tak pojďme si tady odemknout další část naší základny, a to konkrétně třeba tady. Ježišmarja, to byl zvuk. No dobrá, tak jo, tak tady máme teda teďko toto. Já to tady asi takhle zastavím blokama, protože jelikož to teďko nechci úplně tam řešit světlem, a možná se nám tam něco naspavnuje a možná bychom mohli být schopný nějaký chuligány čvachnout, takže by to možná mohlo zatím sloužit jako taková prozatímní, velice, velice skromná obtrapka. Takže tak. No a pojďme zkusit teda ještě pohnout s touhle věcí, tady je ještě tenhle ten wrench a ten budeme taky potřebovat, a na to budeme potřebovat copper gil a copper ingot. Okej. Okay. Ale toho kopru tady zase tolik nemáme do kopru, no, copper ingot tady jeden máme, dobře, bronz, teda úplně ne. Máme spoustu bronzu, ale zrovna kopřík ne, no, nevadí. A tady náhodou nějaký nemáme, copper ingot čtyřikrát, a to je trošku jiný ingot, tohle to je thermal a tohle to je create. Ale možná by měly být nějakým způsobem kompatibilní, uvidíme, zkusíme, doufejme, a ještě se kouknu, jestli tady náhodou ještě nějaký nemáme. Já si budu potom muset udělat nějaký lepší styl skladiště. Mimochodem, koukal jsem tady na různé možnosti skladiště a zatím jsem to neskoumal nějak excesivně. Jsou tady samozřejmě drawery, tam bychom mohli něco dát, ale našel jsem tady nějaký storage terminál z módu Tom's Simple Storage Mod, což zní jako tomu velice jednoduchý mod na ukládání věcí. Přeloženo do češtiny. Akorát se teda kraftí v kreatu. Takže si říkám, že možná to by mohla být nějaká prvotní cesta, jak jednodušeji ukládat věci. Pak je tady samozřejmě z Applied Energetics, vy to tady nevidíte za mojí webkou, ale jsou tady nějaký takovýhle storage, takže potom nějaký emíčko. Chápem se. Ale tohle je zrovna mimochodem ten mod, který jsem v Stonebloku 2 se rozhodl nedělat a jít tou druhou cestou, takže v téhle z té sérii nás to čeká. Je dobře, že jsem se rozhodl tak v tom Stonebloku, protože to budete mít aspoň pokrytý v obou. Takže tak. No ale pojďme teda zkusit udělat koprový kolečko. Ne, jak se dělá koprový kolečko? Moment, tak to uložíme, a jak se dělá tohle? Copper ingot a iron nugget. Aha, dobře. Tak jo, tak ještě nějaký iron tady. Čirou náhodou tady máme iron. Ale toho kopru už nám moc nezbývá, mě bude jeden chybět. To je pěkný. Takže počkat, pojďme to ale udělat napřed. Takto. A máme kolečko, ok. No a teď teda potřebuji získat ještě jeden copper ingot, tak mi dejte chviličku. A vážení přátelé, nakonec jsem ani nemusel farmit, protože tady nějaký máme copper ingot. A v poslední čase, kam jsem minule prostě nekoukal. Skvělý. No a pojďme teda vycraftit ten wrench. Na co jsou potřeba 3 ty sticky a ty máme, takže pohoda a máme wrench. Nice, už se to rozbíhá, vážení přátelé. No tak jo, a tady jsme dostali Time in a Bottle. To je nejlepší kamarád úplně každýho. Úplně každýho, protože Time in a Bottle. Čas v láhvi. Pokud neznáte čas v láhvi, je to nejlepší věc na světě. Krátce předvedu. Budeme třeba například chtít vypéct tady zrnek. Trvá to dlouho. Tak uděláme bžum. Akorát, že tam nemáme žádný čas teďko na nastřádaný.
No dobře. Prostě, když máme tuhle tu lahev v inventáři, tak se nám do ní načítá čas. Tady to vidíte. Start time máme tam teď 26 vteřin. Ten čas, co se nám tam uloží, potom můžeme vynahradit, nebo můžeme ho utratit za urychlení nějaký věci. Jo? Já nevím, jestli to už půjde, ale... Tak, a tady máme dvakrát, čili tohle se teď vypíká dvakrát rychlejc, no a můžeme toho tam dát i mnohem více, když tam samozřejmě budeme mít víc toho času. Takže, a já myslím, že to znáte z mých sérií, takže nemusím nějak excesivně vysvětlovat. Každopádně Time in a Bottle je nejlepší věc. Nejlepší věc a hrali jsme modpacky, kde nebyly takovýhle zrychlovače a je to v některých modech opravdu pain. Třeba když křížíte slepice nebo takový. Takže tak. No a tím pádem jsme pohli to, s tímhle s tím a dostáváme se, tady dostaneme ještě, jo, že jsme vycraftili Hub Expansion Key, dostaneme Silk Touch. Nice, ok, není to, že jsme dostali další klíč, ale máme Silk Touch a to se hodí, to se velice hodí. Pak se tady můžeme pustit do Create'u a já nevím, kolik máme času, ale dneska máme ještě docela dost času. Dobře, tak pojďme si tady uložit tenhle ten Silk Touch, ten se nám tady bude hodit, jak říkám, já se budu muset velice brzo dostat na nějaký skonsolidování tady naší situace s úložištěm. Ale máme tady Handcrank, máme nějaký tyhle ty Andesit Eloje, a tak si myslím, že by nám ani nemuselo nic bránit v tom udělat si tady nějaký tyhle ty prvotní kreatový věci. Ten Handcrank se nám snad i splní. Takže, když udělám tohle, dostaneme nějaký tyhle ty šafty, já si jich udělám pro začátek rovnou i víc, protože tak. A mimochodem, co tak jako koukám, tak mi dochází, že tady nejsou i jemzíčka mimochodem. Nevadí. Tak, a splnil se nám i ten Handcrank, protože jsme ho měli. Ten se když tak, kdybyste náhodou nevěděli, kraftí takhle, ale my jsme to dostali z nějaký loot crate nebo něco takového. Andesit Alloy, Treated Wood a Shaft. Nic složitýho. Takže tak. No a dostaneme za to pět, nebo jednu pěti korunu. Nice. A tady dostaneme co? Tady dostaneme Weighted Ejector. OK. Dobře. No a tím pádem rozjíždíme Create. A mně se líbí, že vlastně v tomhle modpacku tady ten Create je už od začátku. Že vlastně můžu pomocí toho Create'u i automatizovat nějaký výrobní procesy, nějaký farmy a tak dále. Protože Create obecně je hrozně zajímavý mod. A my jsme ho v Stonebloku trojce trošičku odsouvali na vedlejší kolej a dostali jsme se k němu až trošku díl. Takže, nebo... Později, abych mluvil spisovně. Takže tak. Co tady máme ještě? Windmill Bearing. Ne? Ale počkat, proč? Dobře, tohle je způsob, jakým získat ten kinetický stres, což je jednotka toho pohybu v tom Create'u. Respektive, abych to přeložil do češtiny, do jednoduchého řečení, tak prostě tím můžeme pohánit ty stroje. Na druhou stranu mi nedává smysl teda, proč bychom potřebovali windmill, protože windmill je větrný mlýn a my jsme pod vodou a tady vítr nefouká. Ale... Snad? Jo, aha, ne, tak on dokonce umí používat tu vodu a když to dáme takhle, jak je to tady na obrázku, ven, tak by to prej asi možná mělo fungovat. OK, dobře, tak jo. A co na to budeme potřebovat? Turntable, Iron Gear, Stick, Piston. Jožmarja, no. Hezké. Tak jo, tak to je něco, k čemu směřovat do budoucna. Pojďme se ale teď jenom takhle trošku pozastavit a vrátit, než se pustíme do nějakého dalšího progresu. Jestli se nám tady třeba neodemklo něco dalšího. Tady ta Foundation, tam jsme teď. Tady. Flux Generating, to je asi ještě na deal, protože tady budeme potřebovat steel. Ty scaffoldingy, my jsme našli jednu kotvu, která je měla, ale je to něco, co nemůžeme dělat nějak jednoduše, takže to ještě necháme. Pak je tady High Mechanology. No a tady to je mechanism, že jo, ta mechanism, pokud si dobře pamatujete ze Stonebloku, tak mechanism byl ten mod, ve kterém jsme dělali všechny takový ty složitý chemický operace na ten náš reaktor. Tak a to byl, věřte mi, že i s IMCčkama to byl docela dost voříšek, tenhle ten mod. Takže na ten se dostaneme, ale asi až někdy potom déle. A pak je tady nějaký Mystical Foregoing, což je dry rubber, ok.
A tady jsou nějaký automatizace, dejme tomu, tohle možná bude něco, k čemu se dostaneme trošku dřív, ale zároveň je tady potom ještě současně pěstování, jak se to jmenuje, Supremium, potom, no jak se jmenuje, Inferium, ano, Inferium. To je docela zajímavý mod, který jsme ve Stoneblocku neměli a ten jsme měli třeba s Citronem v nějakých předchozích sériích a byl poměrně docela dost zajímavý. Budeme to ale potřebovat na to farmení buď dobrou farmu, anebo dobrou farmu na moby. A pak je tady ještě Blood Magic, pokud se nepletu. Je to Blood Magic? Jo, je to, ne, Mystical Agriculture, aha. Dobře. Aha, dobře, tak Mystical Agriculture, to už jsem dlouho nepotkal. To je vlastně ten samý mod, jo? Tohle to je taky Mystical Agriculture, jo. No, tak tady budeme mít ještě zajímavý věci. Seed Reprocessor, no, OK. Jo, tak na tohle se můžeme potom taky vrhnout, ale na to budeme potřebovat nějakou mob trapku. Takže to nás potom do budoucna taky čeká, to bychom mohli třeba postavit někdy na streamu. A nebo třeba v nějakém dílu. Uvidíme. Takže tak. Každopádně, já se teda mrknu, co bychom potřebovali. My bychom teda teď potřebovali nějaký ten create začít, protože na to úložiště musíme začít create, takže aspoň budeme mít teď nějaký cíl, jo? Náš cíl bude teď mít lepší úložiště a tím pádem budeme muset projít ten create. Takže, na to, aby jsme udělali tohle, potřebujeme tyhle ty mechanical bambusy. Ježišmarja, to zase tyhle ty elektrotuby, ano, brass casingy, krásný. Cool. Takže to si tady uložím, elektronku si tady taky uložím, kogumil si tady uložím, brass casing, když nemusím ukládat, víme jak se dělá, ale potom budeme potřebovat samozřejmě něco, co to bude pohánět. A tím pádem budeme potřebovat teda ten windmill bearing. Takže pojďme se zkusit ještě v dnešním díle věnovat tomuhle tomu, ať máme něco z toho kreditu aspoň započatý. Nejsi si jistý, jak seženeme tenhle se skelpu. Dobře, tak to není vůbec žádný problém. Dobře, tak jo. Mimochodem, všimli jste si, že říkám kelp a ne kepl? Prosili jste mě o to, žadonili jste, ale já mám rád prostě říkat kepl. Rád říkám kepl. No, dobře, tady si uložím toto. No, naše situace s úložištěm je fakt jako tryskní, takže super, no. No a ten piston teda budeme potřebovat zase nějaký irony, nějaký ten redstone, ten jsme tady podle mě taky někde měli. Redstone. Někde jsem ho našel, podle mě tady někde byl. Já tady budu 48 000 let hledat. Máme tady jeden redstone, ale myslím si, že jeden piston by měl stačit. Budeme potřebovat nějaký cobblestone, tak nevím, jestli cobblestone úplně získáváme, ale můžeme si ho minimálně vyrobit. My máme cobblestone? Máme tady nějaký cobblestone. To by mohlo stačit a dřevo, dřevíčko, střevo, střevíčko. Klasicky, ano. Takže pojďme tady taky nějaký vytvořit. Pojďme udělat piston. Tak. Děkuju. A pojďme udělat sticky piston. Děkuju. A pojďme andesite alloy, iron gear a turntable. Tak iron gear si nebude problém, iron nugget, tak pojďme jenom vzít nějaký irony ještě. 2, 3, 4. Tak a udělat teda ten iron gear. Nice. A potom budeme potřebovat tenhle ten turntable, a to je shaft a libovolný slab. Možná máme tady nějaký slab. Máme tady slab. Výborně, já jsem si myslel, že tady nějaký máme a je to pravda, takže dobrý. Tak. Čili uděláme toto. Turntable je takovýto otočný, co se točí. Ne, dobře. Prostě když třeba děláte keramiku, tak tam se to točí, no, to je jedno, ještě to. Tak, ale máme to a to je důležitý a je to ten otočný prvek teda v tomhle tom. Dobře, když bychom si teda tuto místnost vyhradili na nějaký ten crate a nějaký ty mechanické věci, pojďme tady zkouknout, kde se nám spavnují mobové, trošku to tady pořešíme, malička to. Doufám, že mi vystačí torčky. Tak. Tak. Moje OCD by to nevydejchal. No a pojďme teda zkusit někam sem.
asi možná i do prostředka. Voda! Dát ten windmill bearing. Takže nejsem si jistý, jestli je to správně, ale možná. Tak, kinetic stress capacity, jo, tohle to vidíme díky těm brýlím mimochodem. Tak, pojďme se vrátit teda k tomuhle tomu a tohle máme splněný, dostali jsme Bolt of Lindplot 8x, což se nám bude hodit nejspíš na ty lopatky. A ty... Počkat, OK. Dobře, more sails you have attached to bla bla bla, more water currently they catch. Takže tohle, tyhle ty sail framey, tak to jsou ty lopatky, kterými potřebujeme. Ale, důležitá poznámka, tyhle ty white saily, tak my jsme našli na naší výpravě. Takže to já už mám. Teď jenom je to asi otázka toho vyrobit tady nějak 24 tělesných sail frameů, i když z toho potom budeme moct udělat 24 tělesných. Ale pojďme teda zkusit udělat tohle. Ježíš Maria. Aluminiový hřebíky. Jo, dobře. A na to budeme potřebovat aluminium rody a kleště. No, dobře, dobře. Tak jo, tak to asi jakože možná snad zvládneme. To aluminium tady někde máme, pokud se nepletu. Aha, halumi, někde aluminium, tak. Doufám, že ho budeme mít dost, vážím přátelé, protože si nejsem úplně jistý. A tady třeba vajcel máme, jo? Podle mě jsme to našli docela dostkrát, tady máme další vajcel. Takže to je potom způsob, jak jim generovat víc té kinetické energie do toho createu. Pojďme teda zkusit udělat nějaký ty rody. Ta jedna. Super, no. Dostaneme z toho tři. Ne, potřebuji ještě aluminium. No, dobře, no. Tady bychom jako pomocí multiserva získali, jo, ale... Ale. No tak v tom případě já si budu muset někde získat aluminium. Proč tady nemáme vodu zase? No, dobře, no. Tak to znamená, že mě teďko čeká nějaká výprava. Tady z toho nám to bohužel nepadá ten hliník. Nevadí. Takže víte co, já si tady uklidím inventář, skočím si na nějakou výpravu, zkusím najít nějaký aluminium a pak se s vámi uvidím a dokončíme to. No vážení přátelé, jak rychle jsem ten hliník natěžil, tak rychle nám taky došel. Ale máme další tyhle ty hřebíky, tak pojďme udělat ještě nějaký tyhle ty bambulíky. Tak, cimbrlíky, 20? Jo, došly nám tyhle ty tyčky. Takže... Máme to, dobrý, 24 sail frame. Cool. Já se teda teďko mrknu takhle sem, tady máme 5 těch white sailů. My jsme to tak nějak nacházeli průběžně, tady jich máme 10, tady jich máme tady nějaký slepý som, tady nic. Tady taky nic, tady šmaria, co to je, tady žádný nejsou. Tady máme... Najednou tu nikde nejsou, další 4 a tady máme jeden, máme 15 těch white sailů. No, je to lepší než nic, ale je to jenom o trošku lepší než nic. Mimochodem, je asi čas se podívat tady na to, vy jste mi psali, že z tohohle z toho aluminium fence se dělá něco zajímavého a tohle se dá najít v těch troskách letadla. Já se schválně jdu podívat, co se z toho dá vyrobit. Iron sluice, ok, aluminium post, netherite sluice, ou. Oh. Nebo se to dá vypéct na aluminium. Dobře. A post, a nebo reaktiv 1 až 3. OK. Ale tyhle ty sluice z toho budou opravdu dobrý a nebudeme to potom muset kraftit složitě. Což tohle to je mimochodem 8 těchhle těch aluminí na 3 tyhle ty fence. Takže, hele, dobrý ušetření, kdybyste našli vrak letadla, tak to berte. Berte to, vážím přátelé. No a my tady máme splněný další quest. Coral's Light. Nějaký pěkný potion, nápoj, který v životě nevyužiju. A máme udělat 24 těchhle těch white sailů, takže to je Bolt of Linen Cloth a tyhle ty sail framey. Oh, ale 24 jich potřebujeme. No tak ještě, že jsme tady 15 těchhle těch našli. A pokud se nepletu, tak tady jsme dostali 8 těchhle těch, takže pojďme to dát dohromady. A uděláme z toho 31,
Máme to. Dobře. Co se máme udusil. Ale dobrý, hele, tak v tom případě jsme si pomohli k tomuhle. No a vůbec nevím, jak to udělat, ale pojďme to zkusit tam dát. Vyzvedl jsem si tu odměnu mimochodem, jo, ty woodplanky. Dobrý. Pak tady máme kogvíly a nějaký další věci. K tomu se potom ještě dostaneme, to už jsou jednoduchý questy, ale teď nevím, co se to tady je, ježišmarja. Bom. What? Aha, dobře, tak mi to budeme muset ale asi takhle úplně sestavit, když se na to mrknu, jasně, a vypadá to, že to musí být otočený obráceně. Dobře, jdu to zkusit. Tak jo, ani přátelé, něco jsem tady postavil, vypadá to, že snad to bude symetrický a no, nemá to úplně zajímavý tvar, ale pojďme na to kliknout a ono se to točí. Ej, nice. A kolik to generuje? 7168 stress units. To je poměrně dost. To je poměrně dost brutální. Dobře. OK, tak máme zdroj kinetické energie. Docela obstojný. Nice. Tak jo, tak tím pádem tady máme, můžeme a letos. Jo? Zvládneme. Takže tak. No a já si myslím, že to by asi pro dnešní díl už mohlo, po případě i mělo, být i všechno. Dneska jsme zase pohli docela dost se vším progresem a tím spíš, že jsem musel smrsknout dva díly do jednoho, svojí vinou. Ale tak nice, pohnuli jsme značně tady s tímhle questem. Tady už nás čekají potom věci, co víceméně známe, tyhle ty kogvíly jsou jednoduchý a potom tady máme nějakou pumpu, deployery, mechanical belt, gearbox, věci, co známe, to by neměl být problém a tím se potom přesuneme dál, potom tady máme create, crafting a snad se nám už odemkne i nějaká tahle ta subnautical verze, kde potom budeme ultimátně směřovat k nějakému Seamotovi, aby jsme mohli pádit a svištět to oceánské dno ve stylu, vážní přátelé. Takže na to se můžete těšit do budoucna. No a já se tady s váma už pro dnešek rozloučím. Doufám, že se vám díl líbil. Možná budou zase nějaký streamy, takže budu rád, když dorazíte. Myslím si, že dneska, když vyjde tohle video, tak by jeden měl být. Takže doražte, no a já se s vámi uvidím. Mějte se fanfárově. Čau.